Takže čau, vítám vás u dalšího videa, tady Kubaswap a jsem tu u nové hry Saints Row, nejsem tu sám, je tu se mnou Luke, čus. Ano a nevím, jestli tu hru dohrám od začátku do konce, záleží jak se nám bude chtít a záleží jestli Lukáš bude chtít. Jo, tak jako mě to je jedno. Uvidíme jak to rád bude. zahraju. Okay. Ježiš, já jsem levej. Ty už to dohrál nebo ne? Já jsem to hrál, ale nedohrál. Skončil jsem asi v 50% celé hry. Tak daleko jsem nebyl ještě já. Au, typni. Za náma. Za náma. Nebo kde? Je mrtvý. Čím se slajduje? Nevím. What? Co to je? Co to je? Jsem zapomněl. Taky ti to zhodilo? Jo. Počkej, tady to je s těma super schopnostma? Jo. Nice, tak to bude prdel. Sorry. Dobrý. A myslím, že je tady vyplý PvPčko, takže bychom si neměli navzájem zraňovat. Tak nemusíme, no, ale můžem. Ale nedá se to oddálit, mě strašně sere, jak je to blízko. Co? Ta jako ta postava. třetí osoba? Jo, to je moc blízko. Nevím, jestli se to někde dá oddálit. Bacha nahoře chlap s bazukou. To střílí po tobě, to je dobrý. Aha. A nevím, jak to moc slyšíte. Nemám, sakra. Nevím, jak je to na hlas. Stlumil jsem to, aby jsme byli slyšet. Hej, stůj. Jo, já čekám. Dobrý. Mám zase. Tudy. Jo, takže tady dávám Takový hezky, slow ne? motion tady. Teď je po nich. Tak jdeme. Pěkný. Tohle mě baví. Jo. Ty jsou. Bude sranda. Open, otevři. A. Proč jsem to otvíral, jo? Protože jsi mě zachránil. Jo, tak teď jsem dostal ránu pažbou. No, tak jsi mě zachránil, a jsme si to nemusel otevírat já. Jdem. Počkej, proč nemůžu mít zbraň? Jo, tady se dáš sprintovat, nice. Tady bude ta klikačka, ne? Jo, jenom jeden z nás myslím. Ne, to oba budeme mít. Oba. Já nevím. Hej, taky máš buglího v tom. Space mačkám. Já ne, takže já se na to jenom koukám. Tak to mačkám já. Dej mu. To jasný, že dám. Bacha má nůž. Teda snad. Když tak jsem tam ještě já. No. Ale jako za to já nemůžu. Kurva, co mám dělat? Střílej. Dobře. Myslím si, že budu mířit, ale ne. Víš, to je divný? Já jsem taky řízal, to jsem nic nedělal. Ne, nejsem dobrý. Čekej. Mně taky vypadá, že nejsou řízlej. Jo, to mají běhá jako atlet. Jo, já taky. To je taky klikačka, ne? I teď polezeš a budeš ničit obvody nebo něco takového. Ale teď to budeš dělat ty, ne? Nevím. Nebo oba? Jo, počkej. Jo, oba, já tam taky lezu. Jo, já taky. Každý je podle mě na jedné straně. Jo, asi jo. Space. Au. Já už asi budu ničit tu první. Ty už tam seš? Jo. Už to ničí. Ty vole, ono se mačká i tohle.
To málem posral. Please. Počkej, my budeme prezidenti, že jo? Jo, tady budeme. Jo, to je dobrý. A za chvilku si budeme dělat postavy, takže To bude na díl. tenhle první díl bych udělal jakože tuhle úvodní, aby jsme se dostali do děje, plus vytvoření postavy a uvidíme, co stihneme. Nedělal bych to jako zbytečně dlouhý. Jo, no. Takové té klasické půl hodinky. Ne, jako se na to, jak se na to vždycky podívá a pak, nechci, zahodí. Já už padám. Já už taky. Jo, ještě jako, že ten like tam ukáže. Jako v pohodě, zvládl jsem to. No, však jasný. Jako já tady. Taky nohy nahoře. Počkej, my budeme oba dva prezidenti, nebo jenom já? Jakože A nebo oba dva ty? jsme. Je to jakože udělaný pro oba. OK. Takže já budu holka, nebo ty? Oba dva můžeme být. Ne, Jakože musíme můžeme být oba dva to pár. stejný. Musíme být pár, chápeš? Taky A tak mě můžeme jde. být gejové, to je pravda. Registrovaný partnerství taky funguje. Kdo budu? Co je? Už si vybíráš, kdo budeš? Ne, mě to hodil nějakou random postavu a řekl jakože je nasrat. Fakt? Já jsem negr. Ale tak mě to vyhovuje tahle postava. No právě já ty tady čumí jak blbec do zdi. Tady to střihnu, uvidíme se, až to dodělá, protože já stejně teď nic nedělám, mě to hodilo nějakou random postavu, takže se uvidíme za chvilku. Čau. Tak jo, už máme vytvořené postavy a teď je po 5 letech. Takový fešák tady. Tak počkej, až mě uvidíš, co se Já zasměješ. ty nevidím furt. Jestli to je jako cutscéna pro každý, jakože zvlášť. Já vidím sebe, nevidím tebe. No právě, že já taky vidím sebe. Tak to si počkej, až mě uvidíš. Viděl jsem tu policajtku? Jo. Takový tygr. Vody To je tygří moc jabka. house. To je tak nereálný ta hra. Tak jasně, že je to nereálný. A nejenom kvůli tomu, že tam budou mimozemšťani. Počkej, teď tě uvidím. Asi, Já tebe taky. jo. Počkej, Já tě vidím. co to je? Já jsem věděl, že budeš vypadat jak kretén. Tak jsem chtěl taky. Ale já jsem fešák s růžovýma vlasama. A krví u huby. Hej, taky si vybíráš? Nevím. Já ho hlavně neslyším. Co si mám vybrat? Nevím, ale na té druhé je vlastně fuck, takže dej to fuck. Jo no. Já zatím jdu. Počkej, ty jsi to nevybíral? No, Jak to? to vždycky vybírá ten, kdo tam přijde dřív. A jo. Ježiš, teď vybírám já. Tak řekni. Tyjo, co mám dát? Dáme to toho. A to byla ta mírna. Ještě jsem mu mohl dát... Dal jsem tu. Budeš mluvit s tím game u dveří, ne? Nevím. Myslím, že jo. Jo. Plácneme si s ním? Musíš mu dát prostě. Mám si s ním plácnout? Nebo Jo. odejít? Musíš si s ním plátnout. Tak plácnem. Můj náš bodyguard. Já vím. To je frajer.
V pohodě, pane. Já jsem moc tlustej, ty vole. Ta tam spí už jako. Nikdy mě to nebavilo. Budem přepínat ty reklamy nebo Nebudem, ne? nebudem. Nebo když tak napište, jestli chcete přepínat nebo ne. Nám je to celkem jedno. Tohle jde? Tohle stejně nejde ještě. Jo, jde to. Fakt? A jo. Má dobrý kozy. Tak klidně přeskoč teda. Protože... Se podíváme, tahle je dobrá, ne? jo, tenhle úhel kamery je dobrý. Jo. Akorát, že já to nemám nastavený. Pak jak se přestane, tak mě dej v chvilinku, já si nastavím jenom trochu zvuk. Today, the best and brightest among you will find salvation within the Zin Empire. I'm smarter than all these people. Delightful. Protect the president! I do love your spirit, my Jak tam na něho skočila. Zinyak. Pleasure to meet you. Would you like to join me for a ride? Ne. Jsi vzal tu děvku. Počkej, já si nastavím. Ty vole, zrovna tam klikám. OK, tak já si taky nastavím. Já jsem to měl strašně potichu, to vůbec nešlo slyšet. Tak muziku můžu dát. No, tu dám úplně dolů. Bych si tam dal titulky. Tak. Tak jo, já jsem připravený. OK. Gonna need some serious Jdeme. firepower. Reports are coming in from all Told them we should have a gun every 5 steps. Every 5 Dobrý. steps. I said. Pokračujeme. There you are. Thank God you're all right. You okay? Jo, Where's teď si Matt? vezmeme Upstairs, zbraně, ne? trying to find out what's happening. What Tak jo, is všichni na to All poberu. out war by the looks of it. No, každý prezident takhle má I'm meeting něco up with Matt. schovanýho. I'll be in touch via com. Be careful. Prezident tohle, jak chci tohle. Si můžeš Got pobrat. enough here for a well-regulated Tak militia. SMG. Já jsem si našel novýho miláčka. Beautiful, beautiful Já guns. skipnu. Já mám novou oblíbenou zbraň, počkej, kde? Keith! Dude shell? Damn it! Čekej. Jo. Tam něčeho tu ne. Počkej, daj tuhle. Shit, what the fuck is going on? Straži jsou celkem k hovnu. Here, spin! Gotta move! Všechno to musí dělat prezident. Save yourself! Fuck that! Save me! millions of people are disappearing around the globe. Běžíme. Běžíme. Čilej. Oh shit! Já jsem mám zabil našeho. To je You jedno. aliens are so dead! Humans only, motherfuckers! You pissed off the wrong POTUS! Die, alien motherfucker! To se nedá moc povídat, to jsem moc soustředíš na tu střelbu. Asi tak. Takže... Where are you, Ne, tak to je asshole? zatím tady u toho prvního. Že pak se tam třeba víc mluvit. Tak pokud to bude jenom prdel, že jo. Ale jo. Běžte, odkud jste přišli. No, myslím, že tam se jen tak nevrátí. Teď bude ta dobrá míst, teď bude to dobrý. To se střelování. Jo. How many of these are there? Hej, no jako každý prezident má na zahradě tady toto. Activate Yeah, South no. Portico defenses. A ti z vás, co neví, o čem mluvíme, tak je to tahle malá
zbraň. Vidíme, jak to má krásně vlastenecký, jak to má tu vlajku. No. Tak já budu vedle. Tak jo, vy jste. Jsme vedle sebe. Jo. Já vidím jenom sebe. No, jakože já vidím, že jsi vedle mě. I've gunned down every last one of you. So my homies. Beru to Jenom stačí levou. jenom jedna rána do nich, že? You think I know you you can have to come see here and it. fuck with my country? Počkej, ježiš. Beru ty na levo, ven ty Lady vpravo. Liberty. This one's for Uncle Sam. And this one's because I want to. Okay. Taky u tebe dělá takový ty věci. Jo. Já si vím, že to stíhá ovládat těma rukama, když máte ten. Když s ním máchá ve vzduchu. Okay. Ježíš. Co teď letí? What? You blew it up! Konec? Ne, on se otáčí. To je nějaký velký. Střílej všechno, co máš. No, vyhrál. To bylo rychlé. To padne na nás, ne? Yep. Jo. No, tak kousek od nás, dobře. Tohle nechápu, proč tam jde. Protože tam je ten... Ale on nemá gordy, nic nezmůže. Teď to říkám. Enjoy leaping so much. Get off my lawn, you son of a bitch! Tady s ním budeme fajtit, ne? Myslím, že jo, ale bez šance. Ne, jako Didn't count to... on me, did you? Ale fajtí s ním. Já nevím, já si tam moc nepamatuju. Fajtí s ním. aboard. Sticking your head on the Počkej, ty neklikáš? Ne. Ty se jenom díváš. Jo. Ty vole, to je... Prostě prezident šláka mimozemštěný. Now, not so fast. A takový při těle ještě. Takový komický. Lepší. A tak já jsem ze zlata, že jo? Jo, ty nešetříš. say goodbye. Oh. Wait, what? Taková hlavička. Dobrý. Did you really think you could stop me? Ah, shit! Ah, human arrogance. Is there anything more Ty vole, já charming? musím klikat. Asi se mi to nepovedlo. Fucking ass! Já nevím, co tam chci dělat. Do what exactly? Huh? Bravado me to death? Jo, asi to posral. I'm going to have fun breaking you. A nebo ne? Podle mě se to mělo stát. Dobrý. To ti začal pozdě. A teď už si můžeme dělat, co chcem, ne? Ještě ne. Ty tam bude ještě jedna mise. Kterou ještě stihneme. Jo, to je dobrý. Goodness me, what a drink. Ale docela mě se jak vypadám. No prostě. No oblečení. Ještě jak chodí. Jo no. Jak Gosh, najebaný what a glorious kachňák. day. Dej za mnou. Ne, nemůže Ta běhat. písnička, to je z nějakého toho, ne? Já mám písničky vyplý, abych nedostal copyright. Já jsem si to musel jako sejít. A ty jsi to tady sjel, vole. Jdu dobře? Jo? Ty jsi to fakt sešel? Morning, dear. I made your favorite moje. breakfast. No ser. Oh, Mr. King from across the street is going out of town for Dívej, a taková, few weeks. takový Soňu I was wondering if sehraní. you could check his mail for him. Oh, and your friend Pierce called. I'm sure he has some crazy new get-rich scheme. Já už klikám dopředu. Oh, that Pierce. Such a card. And someone named Dex stopped by earlier. I didn't Já recognize mám him, docela so I chutě. just sent him away. Jo, Ty vole, Ečko. Ečko. Já jsem chtěl ještě. I Vůbec think I nejsem heard Timmy najezený. deliver the paper earlier. Ano. Could you fetch it, dear? To by mě nestačilo. You got it, sweetheart. Ale mám docela dobrou prdel, že? Jo, v jakým obchodě nakupuješ? Diddly eye, neighbor. Ooh, I wonder what's going on in the world today.
Na ně nedošáhneš, vidíš? Nedošáhnu. Se nemůže jít zvohnout. A viděl tě policajt, ještě tě zatkne. Zvedá noviny na cizím pozemku. To je naše auto, to je naše strážce. Don't I Yeah. usually drive? It's your world. Můžu Go řídit. ahead. Klidně. Jo, Já si sednu dozadu. Ne jo. Pro jistotu. Nevím, co se teď bude dít. Boy, Ty vole, they sure to jede are samo. anxious to meet you. Dobře Well, řídíš. you do have a queer sense of humor. Does this all look so Já chci Now, taky. what's that you say? To jedeš tak na schvál pomalu? Can't wait to To je get out to the samo. lake this Je to rychle, když weekend. nechce I hear the pustit. fish are really biting. The To fish- je na hovna. What are you talking about? Tak dívej, za Don't you chvilku worry budeme now. jezdit sami. We're almost there. Hej, víš, že kdybych si vystoupil, tak tam budu dřív než ty. What is this? Fakt? Až na to, že já se nemůžu vystoupit, ale... Feels like something's wrong with this car. Ano, to řídí samo, to je na hovno auto. Lidě, ale místama jedeš docela rychle. Už řídím asi. Jo. No tak to brzo. Dobře, tak ne. Well, here we are. Uh-huh. Why don't you glad hand a bit? We got time. Jdeš nebo ne? Já už jdu, Já tě vidím v autě teda. já tě vidím za mnou. Jo, už jsi přede mnou. Ty jsi sem skopil a já teď radši budu mávat. Jo. Aw, thank you Taky si kindly. tě fotí. Ne, já jsem už dávno vevnitř. Co? Looks like Já neprovozuju žádný ten bulvár, teda provozuju. Já se nenechám fotit do nějakého toho bulváru. It's the president. Hi. What the? Do nějakého we don't use that kind of language Nechci here říkat- in Steelport. značku těch novin, ale... Taky jsi tu takhle ven? Cože? Taky jsi teď venku? Who the fuck are you people? What the fuck is this? Ty to držíš, kde jsi? Jo, já jsem v autě. Díky, Já ty jsi mě jsem- asi kopl právě do ksichtu, ale jeď. Já jsem tě rozjebal. Jo, právě. Ty jeď, ty vole, já nemůžu jezdit. Já taky ne. Jo, už. Ale kam mám jet? Jeď. Je, taky se tě oseká. Kenzie? Kenzie, Mě where to are prostě you? popojede, pak najednou zrychlí a zase kousek No time popojede. to explain, but you Ne, have teď to ne, break ale free. předtím mi to Break free nechtělo. from what? The place you're in isn't real. Whatever it's having you do, you need to stop. I'm driving a car. Okay, good. There's a park nearby. Head there and give me a sec. Yep. Brace yourself. Oh my god! Právě tě přijel auto. Jo. Taky to máš vypípaný. I need some more No, time no. before I can get you out. Se dá si It'd be nastavit, really ale... helpful Hop. if you could just, you know, Ale just be já mám you. úplně takovou pistolku, která se mě sotva vleze do ruky. Tady jsou. Jo. Pleasantry, order, all the things you Koš je. do. Go Taková forth. klikačka. Unleash hell. Jak jde? Já nevím, kde jsou. Keep it up. Tady jedou. The simulation is resisting, but just keep Jo. going. Co je? To má strašně málo nábojů. A, ne. To be the president. You need to do more. Bigger. Ale... Hold on, I'm sending you something. To vidíš, jo, tady. Find the cat. To je jenom Jaké to jeden. Vem ho. Vem ho. Golly, Mám ho. this is keen. Já mám taky. Teď jdeme ničit dopravu. Jo, za prachy. Za prachy, klidně cokoliv. Kolik ještě? Odkud mě střílí? To je vlastně jedno, ne? Co se jmem. Jo, You're tady je doing to. great. To The počítá. simulation is. Ono to něco nepočítá. Wait a minute. Wait. A jo, lidi What? se What's počítají. going on? Jo, ale strefuj auta, to jsou hodně. Hele, vyšel boss. A ne, no. Toho dáme hned. Couldn't leave well enough alone,
could you? Tam je. You had to push and push and push. I hope you've enjoyed it. To je Jsem se všechno. netrefil, máš ho? Jo. CSku bychom mohli i natáčet, ne? No právě, že tomu se dostanu na konci videa. Pak vysvětlím. I'm impressed. Where the hell are... fuck me. I should have realized a prison of peace would never hold a Tak tady to sociopath přeskočíme, like yourself. přeskoč to. Že nás zbývá asi jenom 4 minuty. A to ještě potřebuji tady, to chci ještě vysvětlit něco. OK. Teď už bychom mohli mít jakože už v tom městě. Jo, myslím, že jo. Jo. Jo, asi jo. Where am I? Come in, President. Can you hear me? Yeah, I can hear you, and... How the hell am I hearing you? I don't have a phone on me. I just patched myself into your Nice. simulation and projected my voice through the audio system. You Okay. should be able to hear me from anywhere. And you don't have to yell. Okay, because that's not a little creepy. Kinsey, I'm unarmed here. How about Tak getting me počkáme, out? stichne. Can't do that until I backtrace your signal to your physical body. Until then, you're stuck there. So you might want to go buy a gun. Co, chceš fighty? Nějaký fighty? Vole, já jsem Only tlustej. Nějaký, nějaký MMA? Tak pojď, MMA. No. Takže toto by bylo pro toho video všechno. A ještě jak jsem říkal, Counter-Strike natáčet nebudeme, ale teď v sobotu bude náš první livestream na YouTube, takže určitě přijďte a jestli Lukáš si bude souhlasit, tak tímhle bych ho vlastně i pozval, že tam Jo. s náma bude. Rád. Možná přijde ještě někdy další, nevím, uvidíme. Určitě tam bude klasický Thompson. A to je všechno. Takže já se tímhle s váma loučím. Dejte tam určitě like, odběr, pokud se vám video líbilo, sdílejte. A ode mě je to vše, takže čau. Čau. A u příštího videa.